však Míra, to máš od Míry tohle, ne? Jo, to mám okoukaný od něj, no. A to jsi mě chtěl kučovat, jo? Nechoď za ním, stáhni ho!
chtěl se střelit. Ty to nevidíš? Vidím, ale já jsem se chystal na zábavu a ty jsi mě ji takhle překazil. To nemůžeš, vůra, tady brzdu. Říkám, hází to tam s ním jako svíňa.